Březen je v plném proudu a tak se sluší si připomenout, které hry vyšly, vychází a nebo třeba ještě vyjdou a kterým byste proto měli věnovat nějakou tu svoji pozornost. Jdeme na to! Pokud milujete hru SnowRunner, možná vás potěší i Expeditions a Mud Runner Game. Nejnovější počin studia Focus Entertainment. Opět překonáváte bahno, lesy i strmé kopce. Ale vše je lepší a hezčí, protože je rok 2024, že jo? A taky tentokrát prozkoumáváte až téměř nedostupná místa v rámci expedic. Místo toho, abyste naváželi třeba těžké konstrukce na stavby mostů. K dispozici budete mít samozřejmě několik speciálních vozidel se speciálním vybavením a i další vychytávky. Ve hře navíc najdete i české titulky. Říkali jste si někdy, jaký to asi je stát se taxikářem? Že ne, nevadí. I tak si to teď můžete zkusit. Vydejte se do prosluněné Barcelony a přichystejte pasažérům svým řízením nezapomenutelný zážitek. Není to jenom o tom, jestli dokážete jezdit na čas, jestli znáte všechny zkratky, ale také jestli umíte správně konverzovat, víte něco o místních památkách a dokážete navodit na zadních sedačkách tu správnou atmosféru. Na svém autě toho můžete samozřejmě ovládat spoustu, přeci jen se jedná o věrný simulátor. Tak vzhůru do něj. Největší momenty v WrestleManie za posledních 40 let a nejen to, vám nabízí nový díl wrestlingové série. Kromě toho můžete hrát nové typy zápasů, ukázat svůj talent a stát se z amatéra šampionem a nebo dokonce šampiony managovat. Pořád vám to je málo? Vytvořte si svou frakci plnou oblíbených superhvězd a získávejte odměny. V další hře se vrací hrdina, aby nastolil pořádek ve velkolepém mimozemském světě, kterému se říká Adelpha. Vzkříšený se vydává hledat zotročené Talany a též rozklíčovat svou ne zcela jasnou minulost. Používejte jetpack ke skokům i plachtění, vytvořte si svou unikátní zbraň s kombinováním těch správných součástek a prozkoumávejte otevřený svět, který nabízí skryté poklady i nespoutanou přírodu. Pokud si potrpíte na předělávky, mohla by vás zaujmout hororovka Alone in the Dark. Ale pozor, pokud naopak nejste sami rádi ve tmě, raději tohle skipněte. A dneska jsem teda docela vtipnej. Emily Hertwoodová si najme soukromého detektiva Edwarda Kernbyho, aby pomohl s pátráním po jejím zmizelém strýci. Jejich pátrání je zavede do domova pro duševně choré, který skrývá temné tajemství. Asi už chápete, že tohle nemůže dopadnout dobře. Hrát můžete za obě postavy a vaším úkolem bude řešit různé hádanky spojené s prostředím a přežívat mrazivá setkání s vražednými stvořeními. Jednou z nejočekávanějších březnových her je nejspíš RPG s otevřeným světem Dragon's Dogma 2. Vrněte se do světa plného tajemna, příšer i magie. Na začátku si ale zvolte povolání a pořádně si vypiplejte vzhled své postavičky. Stanete se bojovníkem, lučištníkem, čarodějem a nebo snad zlodějíčkem? Klidně vybírejte dál, možnosti je opravdu hodně. No a pak už si postavte družinu dle vlastního uvážení a nechte se pohltit světem, který vás jen tak nepustí. Jste ready? Na závěr tady máme PlayStation 5 exkluzivitu Rise of the Ronin. Tentokrát si vydáte do Japonska v období Bakumatsu, které se též označuje jako konec šogunátu. I tady si vytvoříte svou postavu, svého Ronina, který se nikomu nemusí zpovídat. Jenom plní úkoly podle vlastního uvážení, volí si zbraně, které mu nejlépe sednou a utváří si osud tak, jak on zrovna chce. Nasedněte na koně a spěchejte do otevřeného světa. Důkladně ho prozkoumávejte, nikam se zbytečně nehoňte. A až budete moudřejší, vychutnávejte si příběh, který si sami utváříte a hlavně pilujte své schopnosti v boji. Za hrou totiž stojí tvůrci skvělého, ale náročného a drsného titulu Nioh. A i když si v Rise of the Ronin volíte obtížnost, procházka růžovou zahradou to určitě nebude. Zásadní otázka zní, budete hrát v březnu Rise of the Ronin a nebo dáte přednost úplně něčemu jinému? Určitě nám to napište do komentářů a já se na vás těším zase u dalšího dílu. Čau. PlayStation.